Takže zdar lidi, vítá vás Hitler Vlogs a je tady Kapica, pauce slíka. Já taky, to můžete vidět, jsem tu hole jak ty sádlo, mám špinavý trencle hoší, pére by vidět. Kapicovi taky čučílík. A naší challenge dneska, ej tam do toho penáče, jenom v trinkách, prostě jenom v trinkách, nemáme ani, vidíte to, že nemáme ani ponožky, nic. Nemám na ponožky, všechno a jdem tam. Já si vezmu peněženku a jdeme na to, hoši, takže asi nás čapnou fízlové, je to tak? Počkejte, já si ještě vezmu nějaký prašule, tady nějaký drobásky. Pokračujeme. A to si klíčku od auta. Já to prostě natáčím si tady cestu do penáče, víš co? Jdem. Chci koupit něco k žrádlu. Už tam se tam zlevil, To stává, ale prostě se jen tak si borci rozhodnou, že si koupí. Něco si musíme koupit. Hoši, ty vole, je to. Koupím tady Haribo, ne? Ještě mám tohle, ne? Baterka si vidí.